My jsme hlasovali za těch 11 měsíců dvakrát o vyjádření nedůvěry vládě. Pokaždé jsme proto měli velmi vážný důvod a pokud se takové důvody objeví v budoucnu, tak určitě budeme hlasovat znovu. Já si myslím, že ta frekvence není nikterak vysoká, pokud se podíváme na některé jiné západoevropské země. Ale já si myslím, že tady je důležitější jiná věc. Této vládě sice může zůstat nadpoloviční většina poslanců v poslanecké sněmovně, ale nedůvěra veřejnosti v Nečasovu vládu je skutečně velmi vysoká. To jsou velmi špatná čísla. A já se domnívám, že tady jsou ještě jiné důvody, než o kterých hovořil pan premiér. Souhlasím s ním, že sledovat i každodenní koaliční šarvátky, z tomu se už řady lidí dělá skutečně nevolno. Když slyší K9, Věci veřejné, Bárta, ABL, tak už se hodně lidem z toho dělá nevolno. Ale podle mě jsou tady dva mnohem závažnější důvody. Za prvé, reformy, které prosazuje současná vláda, jsou zcela evidentně nespravedlivé. Ty jejich náklady jsou rozloženy nerovnoměrně a reformy zaplatí zejména střední vrstvy a nízkopříjmové skupiny. A ten druhý důvod, proč je veřejnost nespokojena s touto pravicovou vládou, spočívá ve faktu, že před rokem v těch volbách do poslanecké sněmovny pravicové strany lhaly veřejnosti. Oni slibovali, že zastaví zadlužování. Ten veřejný dluh dramaticky roste. Slibovali, že nebudou zvyšovat daně. Pak přišlo povodňová daň, zdanění stavebního spoření. Teď se hovoří o zvýšení DPH, už je to skutečně naplánováno, vede se debata o zvýšení daně z nemovitosti, čili tento slib pravicových stran byl dramaticky porušen. Oni říkali ve volebních programech ODS a TOP 09, že vezmou dávky těm, kdo nechtějí pracovat, ale tady se v této zemi se v posledním roce berou peníze zejména pracujícím rodinám s dětmi a středním vrstvám. A konečně oni slibovali, že zatočí s korupcí a tato vláda je doprovázena jedním korupčním skandálem za druhým a vláda i premiér nejsou schopni se s tímto problémem vypořádat. A v tom je podle mě příčina toho, proč lidé jsou nespokojeni. Prostě proto, že... To znamená, přijdete ještě před například předložením zákona upravujícím stávku opět s dalším v pořadí třetím hlasováním o nedůvěře vládě? V situaci, kdybychom viděli trhliny ve vládní koalici, v situaci, kdyby vláda se rozhodla předložit do poslanecké sněmovny návrh, který by omezoval svobody občanů, včetně tedy práva na stávku, tak v takové situaci sociální demokracie má povinnost jako hlavní opoziční strana přijít s návrhem na hlasování o nedůvěře vládě. Čili čekáme v tuto chvíli na to, jak se vláda zachová a pokud budeme vidět trhliny v koaliční spolupráci, tak nepochybně využijeme této možnosti. My jsme přesvědčeni o tom jako sociální demokraté, že tato vláda, její program je slepá ulička, je to velké zdržení pro celou Českou republiku a přirozeně jako opozice budeme usilovat o to, aby funkční období této vlády premiéra Nečase bylo co nejkratší a aby se přiblížila reálně možnost nových voleb.